Takže pokud se vám tohle video bude líbit, nezapomeňte mi hodit tady dole odběr se zvonečkem samozřejmě, ať máte informace o dalších videích. Ano. Nezapomeňte mi tady dát like, ať vím, jestli se vám tohle video líbilo nebo ne. Tak mi napište o tom, co byste změnili nebo zlepšili, nebo co je dobrý na tomhle videu a vlastně na tomhle kanálu, jo, co bych mohl změnit a tak mi napište klidně do komentářích dole pod videem a ještě dole pod videem najdete takový dva odkazy na můj Instagram a Twitch, kde byste mi mohli dát taky follow, abyste věděli o mně informace a na Twitchi streamuju skoro denodenně, takže pokud by se vám líbilo můj content takzvaný, tak nemusíte čekat na videa, ale můžete se koukat na mě jako vlastně živě, jak hraju hry. Takže děkuju, že jste mi dali vaši pozornost a užijte si video. Ciao. Výborně tohle do YouTube. Tomu moc nejde nic dělat. Potřebujeme pomoc. Strašně cancer. Doufám, že je fakt dobrý, kámo. Kámo, uděláš si píču. Tak jsi kokot, kámo. Haha! Let's go!
Mají ho, nice! Let's go! Easy. Že oni jsou mrtky, chápeš? On má 5 kilů do piči. Ten skurvy se nekáme. Jako co to je? Prostě zame... Cancer a koko duchu. To je tak smutný. Čím co dělají tady, kámo? Okej. Okay. Jak tohle mám vyhrát legit? Prostě on jde back, ten kokot! Ach jo, kámo. Ne, kámo, to nebudu hrát, legit. Já dostávám sami mrtky do týmu. Mě už to ani nebaví, tahle hra. Ochu, budu hrát Fortnite a to jebu, vole. To nemá cenu hrát tady tato hra. Co to je za mrtky, kámo? Co to je prostě za mrtky? All time. Nice. Vážně, kámo, vážně! Jdeš pryč. Ne,
chtěl bych, aby ta hra byla o ně těžší. Aby tady tyto skurviceně nemohly být v takových jelech, upřímně. Je to tak smutný. To je kokot vyjebanej, čum na to prostě, to je píče svak. Je mrtvej, že easy. Není, zábava, je. Mrtko vyjebaná. Užívej to! Čupka jedna byla vyjebaná. Můžeš to použít?! Na co to máš?! Nevadí. Kde? Já jsem mladý, kámo. Prosím. Prostě tady toto pičo, vole, kámo, vyjebana. Pičo, dia, by the way. Bez draku. Dělej, kamo, pušuj to, ty pičo. Pušuj to! Byl unlucky, si myslím. To mi tady nechal, jo? Na mě. Ach jo. Kamu, chápeš to, že já jdu s takovýma skurvisinama? To je zábava toto. Výčer barona. Tak no. Máme menony na šesti. Pomoc, pomoc.
Tohle nemá cenu, upřímně. Tohle nemá cenu, lidi, to oni jsou tak hloupí, že mě z toho napíču. Co se děláš? Jo! To je víra! Dělejte! Zbičená dívko. Jdeme. End. Tam biče. Co děláš? Se end. Prosím. End, vy mrtka. Jo. Let's go. Co děláš? Hej. Prosím. Jo. Kámo, insane.